Čau, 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 vítám vás u dalšího dílu z našeho World of Warcraft retro dobrodružství. Já teda musím říct, že jsem se právě vrátil z restaurace, jsem trošku takovej jako nabitej, tak jsem si říkal, že zapnu na nahrávání a zkusím si něco natočit. Původně jsem teda si říkal, že půjdu spát rovnou, ale asi spát ještě nepůjdu, teda udělám to, že ještě teda nahraju jeden díl z těch Barents, takže snad jsem neudělal špatně, doufám, že nebudu moc jako blbej nebo nějak moc tady jako to lamit, protože říkám, že jsem od nějakých, teď je asi 11:30, já jsem asi od nějakých 5 hodin byl v restauraci a v hospodě, takže jsem trošku mám něco pod kůží, ale to vůbec nevadí, já mám hroznou chuť na natáčení, přišel jsem s tím, zapnul jsem počítač, říkám, musím si něco natočit, takže jsem tady a napijem se na to teda. Tak, napijem se. Skončili jsme tady v katapultu. A vlastně z toho katapultu my se přesuneme dál samozřejmě, protože tady máme nějaký questy, který musíme dodělat. Máme tady, mám takový dojem, něco s těma plainstriderma, neboli ptákama, plus tady nějaký zvířecto, co tady žije v té poušti, nějaký ty lvy a nějaký ty kentaury snad, nebo něco podobného, tam musíme zabít, takže se na to vrhneme. Já akorát nevím, čím jakoby začnu. Mám tady teda... Já teda bych to viděl tak, že začnu těma plainstriderama, což jsou ty ptáci. Ty jsou asi na mě asi nejjednodušší, takže bych na ně vlítnul jako první. Tady vidím ještě nějaký quest, že tady mám. Od pana Butchera, koukám, že každá vesnice má svého Butchera, takže svého řezníka, to je jasný. Tak, meet the Ogrimmar, bring Zargash... Zarg's meet to the wrack in the crossroads. No, nějaký maso musíme přinést, jasně, na to určitě přijdem časem. Ale v první řadě bych se tady věnoval těm ptákům, než bych se tady akorát jako věnoval ptákům, ale těm ptákům, který tady musím zabíjet samozřejmě, takže na to vlítnu. A tady už máme prvního, to je ten Plainstrider, který ho musíme sejmout. Ale mám takový problém, že já nemám vlastně peta. Nemám peta a tím pádem bych si ho musel sehnat, takže Hunter bez peta, to je fakt blbý, takže bych zkusil tady toho pána zrovna si vzít. Level 11, ten by mohl stačit. Zkusíme si ho vzít, moment. Jo, super, už nás skoro miluje. Dosán nakládá, koukám, takže snad to přežijem. Super, a už je náš. Takovej malej, co to je? Tak jasně, já se tady jako ochočím takovýhle velký hovado. A dostanu takovýhle malýho jako malýho sráče, jo. No nevadí, tak lepší než drátem do voka, že jo. Takže bych si ho nechal, co umíš. Nic moc. Si tě přejmenujem, já bych mu dal jméno. Jak bych se mohl jmenovat? Mohl bych se jmenovat třeba... Budeš se jmenovat Kebula. Budeš Kebula. Jasně, budeš Kebula. Tak, Kebulo, pojď se mnou a zaútoč tady na tohle pána. No makej! Útok! Co je? No, si myslím, zaútoč. Tak, Huntersmark,
Dace mu dáme, Arcane Shot, Serpent Sting, Serpent Sting, že tenhle ten Kebula, ten je ten náš chudej pták, jak si neumí tankovat, neumí tankovat, takže my si musíme časem stejně vzít někoho jiného a má level, level 13, už je na stejném levelu jako já. Super, quest item, inventory is full, jo, inventory is full, to není dobrý. Tak, my si teda tady nejdřív na sebe naházíme Scroll of Protection, ať máme lepší armor, pak si dáme Scroll of Spirit, ať nám se lépe doplňuje mana. A vezmeme si ten quest item, super, takže ještě nám jich zbývá 6, takže pošlem tady Kebulu. Kebulo, utíkej, Kebulo, trhej. Kebulo, trhej, vem si ho. Necháme schválně ho nabrat, ať si vezme nějaký agro. Ať si nabere agro. Koukám, že ten pták mu moc nedává. Náš Kebulo je silnější, takže toho trošku podpoříme aspoň. Tady mu dáme tenhle shot, Serpent Sting. Super. Tak, ten je hotový, takže dalšího vezmeme. Trhej, trhej, trhej. Dávej. Tak, super. Naber si na něj agro. Tak, tak. Vedle. No a je hotový. Což je končí, Fred. Ne. Mrtvý. Ale. Dropnuli jsme nový back. Má teda opět armor víc než máme teď, takže ho vezmeme. Opět musíme něco vyhodit. Vyhodil bych teda tady třeba, já nevím. Tady tu polívku vyhodíme, to je stejná, protože to nepoužiju nějak. Takže to bych vyhodil. Máme ten back, ten se vzal na sebe. Super, tenhle ten vyhodíme, to nepotřebujeme. Seberem tady toho druhýho šmejda. Tak. A Kebulo, Kebulo, pojď sem za mnou. Vem si ho. Vem si ho! A buď nekompromisní. Tak ho kousnul do prdele pěkně, takže ten to vůbec nečekal a my ho tady doděláme z dálky takticky. Mrtvej. No, další podobný klouk, no tak co s tím budeme dělat, to už nechceme, že jo, to se ne... To necháme tady bejt, ať se to klidně nechá, nebo ať se to vezme. Já trošku zregeneruju manu. Napiju se. Na zdraví všem, co na to koukej. Protože ten, kdo na to kouká, tak má koule, že ho to baví, protože si myslím, že tady stejně ty videa natáčím asi jen tak sám pro sebe, protože tohle v životě asi nikdo neuvidí. Ale to nevadí, to nevadí. Mě to baví, já to natáčím i tak. Kdybych to natáčel sám pro sebe, i tak mě to baví, takže na to si připiju. Čau. Snad to natáčím, doufám, že není žádný problém. Já to ještě radši zkontroluju. No jasně, máme tam necelých 10 minut. Tak. Tak, a můžeme jít na dalšího. Na dalšího, takže Kebulo, vem si ho tamhle. Tíkej. Jak se říká, malej, ale šikovný. Mazej. Mazej, mazej, mazej. Necháme ho chvilku, ať se nabere agro. A koukám, tamhle nás překvapil nějaký raptor, že musíme rychle našemu Kebulákovi pomoct, aby to nebyl sám. Myslím si, že to zvládne.
Tak, necháme tady Raptora. Útoč na něj, nechoď za mnou, nechoď za mnou. Tak, dáme mu Daze Shot, Arcane Shot, Serpent Sting. No, jasně, už běží za mnou samozřejmě. Chtěl by to najít nějakýho mounta, teda nějakýho peta, který bude umět ten taunt, protože tohle je bída, pokud ten pet se jakoby nedokáže udržet to agro, to je mi ten pet docela k prdu. Takže bych si rád našel nějakýho, který ten taunt umí. Vím, že ty taunty umějí většinou vlci, nebo prasata snad, nebo takhle, ale tady ten pták to asi moc dávat nebude. Ale nevadí, jako první pet nám to stačí bohatě, aspoň někdo do nás tady trošku udrží dál od těch příšer. Tak, další, tamhle se ten tam kouká z trávy, ten si o to říká. Šup. Nedělej. Proč nejdeš? Tak, utíkej, utíkej. Tady je nějaký velký Fleeting Plane Strider. Tak, mrtvej. Zastane se ten klouk, ten už máme. Ten nepotřebujeme. To necháme bejt. A zkusíme tamhle si podat tam toho bílého potvořáka, který trošku si o to říká, ale doufám, že ten raptor, že si nás nevšimne. Vypadá to, že si nás nevšimnou zatím. Jo, a nemám mana. Není mana. Nevadí, nevadí. Hele, máme 6 ze 7, takže ještě jednoho a je to hotový. Tak tady si sedneme, doplníme si manu. Protože mana je základ. To je jasná věc. Tak, máme to, tamhle si postaráme o tohle pána, takže pojď, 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 pojď. A co je, koukám, že on nějaký líný, on občas nechce jako vůbec útočit. Útoč, super, už běží. Vidíte, jak je malý, jak se vůbec nebojí většího soupeře. To je dobře, tak to mám rád. Tak, trošku nám kladl odpor, ale koukám, z něj padá furt to samý, z něj padá furt to samý, to je nějaký jiný. Ten drop tady bude trošku asi špatně nastavený, protože že mi tady z 8 potvor mi padne 7 z těch klouků, to je docela jako podezřelý, ale co se dá dělat? Lepší něco než nic. A koukám, že nám zabil toho peta, to vůbec nevadí, aspoň jsme ho tady využili na ty ptáky. A nemuseli jsme hledat jinýho peta, to nám stačí. Stačilo teda, takže tady to odevzdáme. Planestrider Beak. Level 14, přátelé, level 14. Level 14. Jo, teď musíme zabíjet ty zebry. A tady už máme, koukám, tady ten pánek nám v minulém díle
ten quest ještě nemohl dávat, protože jsme byli moc slabí, takže teď nám ho konečně dá, už jsme to připravení, tak si ho ně vezmeme. Consumed by hatred. Jo, to je tohleto, to je tohleto, 60 quillboard tasků. To si myslím, že to dělat nemusíme, protože, nebo tak takhle, vezmem to. A pokud budem moc silný na to, že už bude ten náš level větší, než je level toho questu, tak už to samozřejmě dáme pryč, protože to bude zbytečný, ale vezmem si to, necháme to být, takže to bych si vzal, pak tady máme Lost in Battle. Musíme najít Mankrikovu ženu. Tak vezmem třeba cestou, někde najdem, uvidíme, nevím kde je, teda říkám, tohle quest jsem určitě dělal jsem ho dost dlouho, ale teda dost častokrát, ale už to může být fakt třeba 6 let zpátky, takže fakt už nevím, jako jak, kde to je, jak se to dělá, takže tenhle ten můj let's play je fakt skoro slepej, protože člověk to zapomíná, že jo. Devrak. Meets of Ogrimmar. Tak, tady máš maso, buď rád. OK, takhle, tady si musíme vzít Windrider do Ogrimmaru. Koupit maso v Ogrimmaru a dovízo zpátky sem do Crossroads, tak to uděláme. Já jsem právě říkal v tom minulém díle, že půjdu jakoby do Crossroads pěšky a do Ogrimmaru ne, protože vlastně tady vezmu nějaký ty questy, které jsou potřeba do toho OGčka, tam to splním, tam si objevím lítáka a pak poletím zpátky. Tak jsem to právě myslel, jenže bohužel, jakoby, ne bohužel, spíš bohu dík, to je dneska udělaný, takže už to nepotřebujete tak moc hrotit s tím lítákem, takže vlastně ten quest, který jsem chtěl dělat teď, tak vlastně původně jsem chtěl dělat dál předtím. Tak si ho splníme teď, vůbec to nevadí, aspoň se tam zaletíme ještě jednou v noci. My vlastně byli přes den, takže aspoň se podíváme, jak to je právě v noci tady ten Durotar. Je to pěkný, ale já teda musím říct ještě jednu věc upřímně, že fakt jsem strávil posledních pár hodin jaksi na pivu a na vínu, takže jsem trošku takovej ovíněnej, když to řeknu hodně slušně, trošku možná se mi špatně mluví, nebo ne, že mluví, ale artikuluje, takže kdyby náhodou jsem plácal nějaký nesmysly, tak snad si toho nebudete moc všímat, když asi budete, ale já prostě jsem přišel domů a dostal jsem hroznou chuť dělat nějaký nový let's play, nějaký nový díl, takže jsem tady natáčím to, ale za tu kvalitu si nejsem moc jistý, snad to úplně nesplácám nějak blbě, že bych tady plácal zase takový nesmysly, ale snad to nějak vyjde, no. Snad to nějak vyjde. Tady piju ještě vínko, k tomu mám takový vinný stříček, jelikož venku je fakt strašný vedro, je léto, takže vinej střík je podle mě úplně ideální věc, kterou se člověk za prvý osvěží a za druhý je to dobrý, takže proto tady mám a piju. Tak ještě jednou čau. Tak super. A my tady máme quest, že musíme teda donést tomu borcovi nějaký to maso. Valley of Strength do hospody. Valley of Strength, takže Valley of Strength je tady, přímo kde jsme, takže tady musíme, tady někde je hospoda, kde vlastně je nějaká hospodská, který musíme přinést to maso, a já si myslím, že hospodská by měla být někde tady, snad. No tady by to mělo být, ne? Ne. Tak to bude tady naproti, bych řekl.
koukám nějaký tady anatomy nějaký hráč z guildy Kosviken. Hentov a dál, podíváme se, co má na sobě. Ne invite, ty vole, já jsem blbej. Ne invite, nechci invite. No, omlouvám se, nechtěl jsem invite, chtěl jsem inspect. Napsal jsem mu to, aby mu to nebylo blbý, že mu tady dávám invite do grupy, když to jako nemám v plánu. Inspect, co má na sobě? No, má to hezký, má to hezký. Tak mu to pochválíme, napíšu mu. Napíšu mu teda, že bude v Let's Play, i když ten Let's Play možná nikdo neuvidí, ale tak mu to rovnou napíšu, že jo. Tak taky si tady musím užít to, že jednou hraju a něco nahrávám, tak mu to napíšu, že aby věděl, že bude třeba nahrávaný. No on se ptá tady, no tak. Prej mám poslat link, tak mu to pošlu. Dobře, tak jo, tak já mu pošlu mu link schválně. To je prdel. Ty vole, tak jo. Do chatu. Na YouTube. Rousta zpropaguju svůj kanál rovnou, ať se podívá. Mám tam 4 díly. Teď natáčím 5. Tak pokud to sleduješ tady anatomy, jsi zo Slovenska, tak tě teda zdravím, čau. A když tak teda sleduj moje videa dál, pokud se ti to líbí, tak měj se hezky. Tak mu napíšu čau. Tak se měj. Ahoj. Napíšem mu ještě lomeno bye. Tak jo, super, tak možná máme tady prvního potenciálního diváka, který tohle video zkoukne. Uvidíme. Nevadí. Tak jdeme dál našemu questu. A tady taky není. Tady jsem si myslel, že tady bude ten můj quest. Tak tady to není, tak možná to bude ještě někde dál. A přesně tady to je. Tady jsem to myslel původně, že tady to přesně bude, takže tady mu to odevzdáme. Rajtu Ogrimmar. Super. Tady musíme přinést nějaký dopis nějakému mástrovi, tak mu to přinesem. No tak tady borec se ptá, že mu to nemůže najít. To je divný.
To by mu jakoby mělo najít, takže já nevím, jak to udělat. To je divný, to je divný, jako neříkej mi, že mu to video nepůjde, protože když napíšeš do YouTube první ze dvou, tak by to mělo normálně najít. Doufám teda aspoň. Tak já mu pošlu ten link teda, já mu pošlu ten odkaz. Protože tohle video, nebo ten můj kanál je asi fakt ještě hodně, samozřejmě je hodně v plenkách tady, jako fakt nevím, jestli když člověk napíše do YouTube první ze dvou, jestli mu to něco jako najde. Prej vůbec nič píše, no tak já mu to zkusím poslat. Tak moment, snad když dám Alt Tab, tak snad se mi to nějak nezruší. Prostě to nemůžem najíst. Ale to je škoda. To je škoda. Takže moment, takhle si dáme YouTube. Tady já jsem teď tu hru shodil, snad vidíte stále tu hru a nejen moji plochu. A teď jsem v prdeli, koukám opět, že nenatáčím, nějakým záhadným způsobem se mi to stoplo, to natáčení. Takže já to udělám tak, že se s váma loučím, nevím proč, zase nějaká technická potíž, snad to nebude moc vadit. Stejně jsem tady chtěl skončit v těch Crossroads, pokračovat potom dál, takže nevím, čím to je, omlouvám se, bohužel, je to špatný. Musím to tady ještě nějak časem vyladit, trošku to nastavit líp, aby se tohle už nestávalo. Ale každopádně se s váma loučím, děkuju za pozornost a mějte se hezky a ciao!